Ježiš, to byl takový nervy. A nevím, co bych měl dělat většího, Star Wars asi. <laughs> Já si pamatuju, že jsem třeba odjel na dva týdny do Mnichova. tam jsem si prodal nějaký, nějaký byteček na nějakém sídlišti úplně. Mám prostě v rukou nějaký poklad, který ho se moc lidí, nebo možná nikdo, jako, nebo z filmařů nikdo, nedotkl. No, teď říkám. <laughs> Já mám to všechno vydřit duši strašně. <laughs> tam je důležitý, jako, pardon, a to tam pošlo. Ty <laughs> chtěla rychle, věc to teď to tam pošlu. No, to. Čau, já jsem Ana a vítám tě u dalšího rozhovoru Refresheru. Hostem dnešního rozhovoru je scénárista, herec a režisér Jiří Mádl. Ahoj, moc tě tady vítám. Čau. Já jsem teda řekla, že jsi scénárista, herec i režisér, tak jako co se nejvíc momentálně cítíš být? Já se nejvíc cítím být hercem, určitě. Ale chápu, že teď jsou vlny a mají, měli ten úspěch ve varech, tak se prostě mluví nejvíc o té režii. Chápu to. Mm -hmm. Ale obecně se nejvíc cítíš být pořád hercem. Jo. A z jakého důvodu? Jako máš pocit, že si tam toho zvládnu nejvíc, tak to? Tak... Já nevím, z jakého důvodu, tak jako mám pocit, že těch, jakoby, <laughs> <Já> nevím vlastně. A <laughs> tak jako těch úspěchů je rozhodně furt nejvíc tam a je tam i nějaká jako taky už mezinárodní přesah. mám pocit, že když mi někdo Pošle sms a třeba chtěl bych ti poslat scénář a nepíše, jako na co mě chce. Tak vždycky si nejvíc přeju, aby, aby to bylo na hraní. Mm -hmm. Takže asi z toho nejvíc nějak cítím, že on takový to švitoření nejvíc. A chybí hraní. Ti to třeba teďka? Tak já, jako chybí, ale já jsem toho vlastně, i když jsme dělali vlny, jak jsem toho dost odehrál, jsem ten rok udělal tři filmy jako herec, mm -hmm. Takže. A teď mám před sebou tři hlavní role, takže jako chybí, jako spíš, že se na to, ve smyslu, že se na to těším a ne, že bych jako dost tak málo hrál. No ty vlny, to je teďka taková největší věc, co se to stala přesně. Vypustili jste to ve varech, v kinech to bude všechno. Tak jaký máš na to zatím ohlasy od těch lidí, co to viděli? Ty, ty ohlasy jsou skvělý. Já nevím, jak to komentovat moc. Je to prostě skvělý, je to úplně jako... My jsme trošku tušili samozřejmě, že ten film se bude líbit, protože tak člověk to nějak dělá, tak se snaží mít nějaký nadhled nad tím a myslím, uhum. že i jsem vždycky věděl, že když jsem třeba hrál v nějakém filmu a nebyl dobrý, tak jsem to tušil a tady nějak člověk má nějaký ty kontrolní projekce a vidí ty reakce těch lidí, takže jsme tušili, že se to bude líbit, jo? ale asi jsme netušili, že až tak. A co je třeba nějaká zpětná vazba, co na to dostáváš? Co třeba něco, co si ani nečekal a sám to třeba neviděl, že by uh, tam lidi mohlo zaujmout nebo se jim líbit, a pak ti to někdo řekne, a ty si řekl, jo, to je vlastně super, že to tak je. Mm -hmm. No, já myslím, že nej, nejčastějším takovým společným jmenovatelem je to, že říká, že, že se dojali několikrát, mm -hmm. to myslím, že tak asi nejvíc. A, ale pro mě vlastně největší pochvala, kterou tak jako dostáváme, je, když někdo přijde a říká, tak to je opravdu kinofilm. Mm -hmm. Protože to jsme si přáli. Jsme jo. prostě chtěli, jak dneska už taky spachtin, jak lidi se na to dívají na mobilu, i když to je jenom jako pár, ale jako na že chápu, některé filmy stačí. A my jsme řekli, ne, ale my uděláme kinofilmy. Chceme dát těm lidem důvod jít do kina, prostě, mm -hmm. že to je fakt jiný. Tak to říká docela dost lidí a to si myslím, že toho si nejvíc vážíme. Jo, ale tak, taky jsem z toho měla ten pocit, jako, že m, to tak jako rychle odsejpalo na tom plátně, že jako jsem vnímala, že je fajn to vidět kyně, no? Když jsem na tom teda byla v těch varech, já jsem to bohužel neviděla teda na tom úplně velkém plátně, já jsem byla mm -hmm. na té novinářský projekci, to bylo mm -hmm. v tom malém sálu, takže jo, jo, jo. Jakoby... Já jsem tam nebyl, nevím, jak malý sál si měla. No, bylo to malinký, jakože nebylo to nic. A ještě jsem přišla nějak pozdě, takže jsem seděla na zemi. Jo, jo, jo. Okay. <laughs> ale super. No a ty si vlastně ale říkal, že tuhle tu látku si už měla natočit. Dlouho. Tak co tě lákalo na tady tom konkrétním příběhu? Nebo že jsi to začal zkoumat? Tady ten příběh už někde třeba nevím, v okolo roku jako nevím, 2012 nebo něco no, takového, ne? ne, ne? dokonce prvně jsem o tom četl <laughs> v roce 2009. Mm -hmm. Jsem se dozvěděl nějaký věci. Těch m, takových m, minimotorů, který jsem potkával na cestě, bylo několik. Asi první byl ten, že mě to zajímalo, že jsem četl nějakých 17 stran Hmm. O té redakci mezinárodního života a o, o těch dnech, který byly o tom nej, nejdynamičtější. Ale potom jsem se třeba ptal pár lidí na některé věci, že třeba, on to samozřejmě není jenom o té okupaci, ale, hmm. ale pak, když se člověk ptá někoho jako a znáš ty věty, které zazněly z toho rády? a často lidi znají ty věty, to dnes v ranních hodinách hmm. překročila vojska a tady to. A pak taky vědějí, že ty vojska tady předně obsadili rozhlas. To taky docela dost lidí ví. A že prostě zničili ten rozhlas a že tam nesvítila jediná žárovka a všechno tohle. A říkám, no a jak je možné, že ještě šest dní vysílali? A to všichni se tak jako podívají, tak zahrazejí. A v tu chvíli jsem věděl, že tam je opravdu nějaká díra. Mm -hmm. A že navíc ta díra je, protože já už jsem věděl, čím je vyplněná, tak je prostě, za to nevěděj A za druhý, když to odhalej, tak budou nadšený, co se všechno tam jakoby stalo. A to mě hrozně drželo, to mi dalo takový motor, že mám prostě v rukou nějaký poklad, který ho se moc lidí, nebo možná nikdo, jako, nebo z filmařů nikdo, nedotkl. A mm -hmm. chtěl jsem to být já, kdo to teda, jako když už mi to spadlo do toho klína, takže to prostě, že to dodělám. No já jsem právě, uh, vím, že to se musím trošku omluvit, že když jsem poprvé slyšela, že budeš dělat tenhle film, tak já jsem obecně trošku unavená tím, že vzniká strašně moc věcí s tady tou jako socialistickou, komunistickou tématikou. Že samozřejmě je super, že se o tom baví, že se o to, to, to téma jako zvedá, ale říkám si, tyjo, to nemáme nic jiného, o čem můžeme točit, to je furt prostě do 68. komunisti a <laughs> takhle. Ale potom jsem to viděla, moc se mi to líbilo, má to jako super tempo, líbilo se mi casting kamera, skvělý. I, uh, vlastně se mi líbilo, že ten hrdina hlavní nebyl takový jako... Uh, úplně prototyp, jenom, že dělá všechno správně, mm -hmm. ale jako bylo to takový, jako uh, různě rozpolcený, ale uh, proč si myslíš, že uh, vzniká tady tolik filmů vlastně s tady tou jako socialistickou okupační tématikou, proč to lidi pořád baví, protože já půjdu, že to je nějaký téma, ke kterému asi hodně lidí má co říct, vlastně. ale proč vlastně? No ono to trošku v něčem mate, protože oni samozřejmě je spoustu filmů z toho období a o té okupaci vlastně se tolik netočí. Jo. Oni se vždycky o to tak jako jemně otřejou. Jo, že prostě máš nějaký příběh, který je úplně o něčem jiným a v nějaký momentu tam přijde ta okupace. Ale jako nejdou nikdo na to grob. No proč se o tom točím? Těžko říct, no, tak asi, asi ten důvod bude, prostě, že to tady bylo 40 let, tak se snaží každý ten se hledat nějaký téma a buď sáhne do současnosti, která má nějaký pro něj podle mě tak dvě a půl dekády nebo do té minulosti, anebo se tady něco z budoucnosti a vlastně člověk se to snaží někam zařadit, no já nevím. To možná i tím, že bylo dlouho spoustu režisérů, který vlastně v tom produktivním věku byli ti, kteří v té době vyrostli, tak si ji snažili samozřejmě nějak reflektovat. A myslím, že s těma mladýma vlastně, co jsme, tak už to zase tak moc nereflektujeme, anebo když už, tak právě moderním způsobem. A máš pocit, že právě tady se, třeba ten film, který si teďka udělal, že má možnost uspět na nějakých třeba mezinárodních soutěžích. Protože přece jenom tím, že to téma je hodně lokální, tak a je tam i spousta postav, který třeba lidi ze zahraničí nebudou no, tolik znát. Mm. Tak myslíš, že to je pochopitelný třeba i pro to zahraniční publikum. Máš třeba nějakou zpětnou vazbu od někoho, kdo to viděl třeba ze zahraničí hmm. a řek ti, jo, vlastně jsem to pochopil, je to super, nebo že se třeba ptal, kdo byl tenhle člověk. <laughs> jasně, jasně. Máme samozřejmě spoustu těch. Uh reakcí a, tak, a mimo to, samozřejmě Karlovary jsou hlavně mezinárodní Právě. festival, takže tam jsou i zahraniční diváci a chodili za náma, a prostě ty reakce máme. No a teď máme francouzský sales jako mm -hmm. world sales a to vždycky, když má ten film dobrýho world sales, tak ty potom jedou tu festivalovou strategii. A a samozřejmě, když je o tom už hodně dobrý, jako máme my, tak to znamená, <laughs> že jsi to musel vidět, že tomu rozumí a že tomu věří. A mm -hmm. oni většinou ví, jak to funguje, což si myslím, že zatím jako je, je taková nejlepší známka pro ten film, že tady ty urban sales, že to vzali. Mm -hmm. Takže vlastně to zahraniční publikum ti to zhodnotilo, takže jako pochopili, o co šlo třeba. Jo, te, jo? ale my jsme teda na to hodně dbali, jo, že vlastně mm -hmm. my jsme. Já rozumím tomu, co jsi říkala, že třeba už těch filmů je moc, naprosto to chápu, protože ono dost těch, který vylezli, tak pak už jsou třeba taky jako mramorový, jako jo. No, a hlavně, a že mám pocit, že třeba víš co, že to se posílalo, tak byly jako typu jako bratři, uh, Mila Milada Horáková a takovéhle věci. A to jsou fakt takové jako níž věci, které jsem si říkala, jak moc to pochopí třeba to zahraniční publikum, víš. Mm, to je pravda. No. Ale my jsme měli vlastně takový dvě hesla, které jsme si na té cestě, která trvala několik let, s Monikou Kristlovou producentkou opakovali pořád. A to je, že uh, chceme, aby to bylo srozumitelné pro cizince a pro mladého diváka českého, mm -hmm. protože to se chová úplně stejně. No jasně. Jo, ten pohled je vlastně úplně stejný. A potom jsme tam vždycky měli napsáno někde, a furt jsme z to opakovali, děláme divácký film. Mm -hmm. Děláme divácký film. Pozor na to, děláme divácký film. Všem jsme to spali. Oni říkali, že 68. jsme divácký. Ne, děláme divácký hit. <laughs> Což uvidíme, samozřejmě, jestli to bude hit, ale. Tak ta cena diváků asi jo. Tak ta cena diváků a vůbec ten, ten zájem ve Varech, jak se na to nešlo dostat, tak jako ukazuje, že, že to lidi zajímá. No, ale uh, si jsem tady řekla, že těch filmů vzniká teda hrozně moc. Na druhou stranu, uh, povědomí české společnosti o nějaký naší historii třeba nebejvá někdy úplně nejlepší. Nebo mm -hmm. jako přesně, si říkal, že teda se zbavil s lidmi, mm -hmm. který znají třeba ty věty, které zažili v tom rádiu a podobně. Na druhou stranu, potom, kolikrát vidíš různé jako třeba ankety, jako z ulic a takhle, že se zeptáš lidí, co se stalo v roce 68, co se stalo v roce 89, takhle, a je plno lidí, co neví. Tak v čem si, podle mě, myslíš, že je ten problém, že lidi třeba neznají českou historii? Je to vzdělávací systém, nebo proč si myslíš, že třeba spousta lidí to neví? Tak to podle mě jsou jenom dva zdroje, z kterých člověk může získat nějaký základní vzdělání a to je škola samozřejmě a rodina. Mm -hmm. A někdy jedno substituje to druhý a někdy jsou v obojí a někdy není jedno. <laughs> to je prostě jakoby těžký a my si tu startovní čáru nevybíráme, že jo? Já třeba můžu být opravdu vděčný za to, že jsem z, jako z učitelské rodiny a že mi to vzdělávání bylo dáváno, ale nesoudím nikoho, kdo prostě to štěstí neměl. Pak je ten školský systém, který by to měl prostě zajistit, ať se děje, co se děje. A já si myslím, že to, že vlastně ta struktura toho, že začínáme nějakým tím pravěkem a neolitem a prostě, že je vlastně strašná, že si myslím, že by to, čím jsme, nás samozřejmě nejvíc utváří ty, ty minulý třeba dvě století, no, ty moderní dějiny, no. tak si myslím, že by se tím mělo začínat. No, no to asi jo, ale ono právě v, i v těch třeba moderních dějinách můžeme najít nějaký paralely uh, se současnou dobou. Tak já myslím, že ten tvůj film přesně vyšel v době, kdy <laughs> může být nějakým způsobem i aktuální. Bohužel. To jsi docela tě trefil. <laughs> tak uh, v čem tam uh, tady ty uh, paralely vidíš současný, v čem je aktuální? No. Já jim, že to asi nebyl záměr, že jo, samozřejmě. No. Ale... Nebyl, uh, Ale to samozřejmě jako, to ne, to ne že bych ti na, ti na to nechtěl odpovědět, jo, jenom prostě je to pro mě vždycky těžký, já bych byl radši, kdyby člověk na to přišel, na ten film, věděl, že to není záměr a ty na, paralely ho děsily vlastně tím, jak mm. je sám bude nacházet, jo. Takže bych nerad na ně ukazoval. Jasně. Ale samozřejmě, že jako nějaká situace, určitě na Slovensku, no. co se děje, to je, to si myslím, že opravdu nikdo nečekal, mm. že vlastně tam budou mít jako totalitu velmi rychle. A a nějaká jako světová situace války a napadání jako států, kteří prostě chtějí žít svobodně tak bohužel to tak je, hmm. ale já na to prostě nechci ukazovat no, nějak Chápu. moc. Ne nějak moc, ale už se na to ukázal, vidíš to, no, tak to je jedno. A budeme se trošku bavit o tom, jak ten film vznikal. Tak mě by zajímalo, jak byla náročná ta rešerše, protože ty jsi teda říkal, že jsi se dostal v roce 2009 k nějakému příběhu, ale potom jako muselo být hrozně práce zatím, přesně si najít ty jednotlivé postavy, trošku nějak jako zjistit jejich osobní příběhy, aby se daly napsat a takhle. Hmm. Tak jak dlouho si pracoval na tom, než jsi. Z, vlastně sepsal ten scénář, protože ta práce zatím musela být obrovská. Byla a měl jsem respekt k tomu tématu, teda musím říct a zároveň jsem byl hraný těma sedmnácti stránkama, který jsem prostě na který jsem narazil, jo? ono to bylo v knížce Od, mokr od mikrofonu k posluchačům, mm -hmm. což je jaká souborná historie od vzniku rozhlasu 1923 a já nevím, kde to tehdy končilo, ale jako prostě předpokládám nějakým roce 2004 nebo tak mm -hmm. a tam byla krátká kapitola a já jsem na základě tohohle si začal zjišťovat víc. Koupil jsem si nějaký knížky, autobiografii Věrišťovíčkový, Jana Petránka a různý, různý, další jako knížky k tomu. A když jsem to nastudoval, tak jsem šel do rozhlasu, řekl jsem, tohle chci dělat. A teď si musíš uvědomit, že to je rok 2012, takže já jsem za sebou neměl ještě ani pojedeme k moři. No jako už jsem byl ten jakože uznávaný herec, ty Jasně. ceny, vážný role a už to jako dávno bylo někde úplně jinde. No jo, ale furt překračuješ ten břeh, říkáš, já chci dělat, já chci napsat film. A žádný jiný jsem neměl, takže to bylo takový jako zvláštní, že jo, do toho rozhlasu. A teď. ale byli skvělí, jo, otvírali mi ty dveře tam a prostě dávali mi další literaturu. Pak mě pustili i do archivů a pomírali číslo na různý lidi a já jsem všem volal, se všema jsem se sešel. A trvalo to dlouho, no, trvalo to dlouho. Myslím, že takový dva, a půl roku, typnu, že jsem dělal úplně čistě jenom research. Mm -hmm. Dokonce někdy to bylo, to bylo už tolik, že jsem musel vody, já si pamatuju, že jsem třeba vodil na dva týdny do Mnichova. Tam jsem si prodal nějaký, nějaký byteček na, na nějakém sídlišti úplně, aby mě to fakt nikam netáhlo, aby prostě mě, jsem nikam nechtěl chodit. Aby si jenom chodil nakoupit a, a já jsem si mm, třídil ty informace. psal jsem si, co mě zajímá, co třeba nevím, nebo kde by vzniká nějaká dějová díra v tom, jak, jak to bylo a pak, až jsem jel za těma přímýma účastníkama, když jsem byl jako dostatečně dostudovaný. A, ale samozřejmě jsem se učil i v průběhu potom, že vždycky na něco narazíš nebo ti něco nehraje. A prostě to taková detektivní práce. No. Ale je tam třeba nějaká dějová linka, na kterou si přišel přesně nějaká jako reálná událost, co se stala, ale z důvodu toho, že by nez, nezapadalo celkově jako dramaturgie toho scénáře, si tam nedal, ale trošku ti to třeba mrzí, že ti to přišlo jako takový jako hezký třeba příběh, ale nemohl se to tam dát? No já jsem chtěl jít hodně ještě s Dubčekem, tam vlastně mm -hmm. měla být Linka a Dubčeka, my ho tam máme, ale ne, měl by jenom moje hranej a jako měl by hodně v tom příběhu vlastně. A do dneška mě to trošku mrzí, že si myslím, že to mohlo, ale vlastně když se koukám na ten film, tak mi tak to tam vůbec ne, nechybí. Jenom si uvědomuji ten rozměr některých situací, které vlastně najednou mohly být ještě třeba jiný. Ale nevadí mm -hmm. prostě, uh, s tím filmem jsem spokojen, tak bych nerad, uh, já ti děkuju bože, takže ti to vůbec neket udělal to dobře, jo. Ale, ale, um, ale byla tam třeba linka, kterou jsem nikde jakoby nevyčet, mm -hmm. ale byla to ta díra, kterou jsem tam uh, vyhledal, zase jakoby, že mi něco neštimovalo, jo. A jsem to říkal pár lidem a některý historici říkal, to je blbost vůbec. To ne. A pak jsem šel za dalším historikem a to říkal, No to vlastně dává smysl. A jdeš dál a dál a nikdo to ví, nikdo neví nikomu to a to. A nakonec se v obě ty linky, které jsem měl, potvrdili. Mm -hmm. ty, vlastně bylo to jenom tím, že dlouho nad tím sedíš, máš takhle tu, tu timeline před, před sebou, skládáš si tam ty nové věci. A prostě tady ti něco nesedí a tady ti něco nesedí. Mm -hmm. No, šel jsem potom a všechno se potvrdilo. No, tak to si měl takovou detektivní práci. No, teď říkám. Tak, no. <laughs> ale ty se teda sešel uh, s některými těmi reálnými představiteli mm -hmm. těch postav. Tak uh, s kým vším, se takhle sešel? Jaký byly ty setkání? Jak na to vzpomínáš? Setkal jsem se s panem příkazkým, který teda nebyl přímo člen uh, redakce Mezinárodního života, ale hodně s ním spolupracoval. Mm -hmm. uh, pak jsem se potkal um, s dětma Milana Weinera, redaktora té redakce. Potom jsem se potkal s dětma do, pana Dobrovský, opak i s panem Dobrovským, s Věrouštovičkou, Janem Petránkem a s různými lidmi z rozhlasu, který tam dělali. prostě. Mm. Mm. No a vzpomínám na to strašně rád, protože oni o tom vlastně jako by chtěli mluvit. Oni o tom chtěli mluvit, ale měli nějaké tajnosti, které si jsem pochopil, jako slíbili nebo řekli, nebo to byl, nebo to byl pokyn Weinera prostě, aby je nikdy nikomu neříkali. Mm -hmm. A oni byli ochotní si to prostě odnést do hrobu, jako. A získat tu jejich důvěru bylo strašně zvláštní, a třeba u Jerešťovičkovi to bylo asi nejznatelnější, že no vlastně nic mi nedou nedůvěř... nebo jo, byla v pohodě, byla milá až na půdu, opravdu to bylo jako super, ale, um, ale něco mi říkala a pak ve chvíli, kdy už si mě jako zamilovala a věděla, že to fakt myslím vážně a že prostě proto žiju a to. Tak řekla, tak já vám některé věci budu říkat ještě jednou a trošku jinak. Jo. Mm -hmm. a to bylo prostě super. A pan Dobrovský zase ten byl takový jako přísný a říkal, do té vaší seminárky a já říkám, to není seminárka, to je film a tak. A já jsem začal tím, že studuju žurnalistiku, což byla pravda. Mm -hmm. A on už prostě to měl, už tam měl jenom hlavě seminárku a to. A Petránek zase ten, ten, ten jsem přišel ten chtěl vyprávět, Ten mi dělal čaj a říkal, a dáte si do toho ruma. A tady to chtěl jako hrozně mi to všechno říct, Každý byl jiný a každý byl hrozně cený. Mm -hmm. A pamatuješ si, uh, kolik si času třeba reálně s každým tím člověkem trávil? Víš co, protože říkáš, jo, vyprávěli jsme si to kolikrát, museli jsme si budovat důvěru, tak je to tak, že jste se sešli, nevím, jako pětkrát, nebo se s nima trávil prostě jako, nevím, dvě odpoledne? no, myslím, že s paní Šťovičkou to bylo třeba pětkrát a možná i víc s panem Petránkem dvakrát a s panem Dobrovským jenom jednou. Mm -hmm. Ale máš pocit, že jako na přístupu každého toho člověka jako dostal se dostatečně do té hloubky těch to postav? Jako s každým, jako každou setkání trvalo třeba dvě, tři hodiny, mm -hmm. jo, tak prostě zase. No jasně. Ty <laughs> už... materiály jsou, já vlastně nemůžu najít všechny, ale některý mám a teď jsem mi slíbil, že je někam poskytnu, ale mm -hmm. zároveň paní Věra mi říkala, to, co si tady říkám, vy to zpracujte, ale tohle je mezi námi. Mm -hmm. Prostě nesmím to nikomu pouštět. To jako budu respektovat. No jasně. Věru nikomu nedám, ale pana Dobrovského asi bych mohl. <laughs> co je v tom filmu oproti uh, té historii jinak? Protože samozřejmě je to jako nějaký umělecký zpracování, nějaký události, takže se tam musí něco uh, lehce třeba upravit. Tak uh, co se tam změnil? No, většinou jsou to věci tak, aby divák se v tom prostě orientoval. Že Zjednodušuju ty věci, protože hmm. samozřejmě takhle fundovaná věc, jako žurnalistika, ještě v tom analogovém prostředí, tak prostě. Období, pardon, tak byla různě komplikovaná. Jo? Takže většinou ty technické věci prostě zjednodušuju, jak se s něčím zachází, jak vysílali prostě podrátě nebo ne podrátě velmi ve, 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 ve krátké vlny systém a takový to vůbec no, jsem divák tím nezatěžoval. A některé věci jsem kondenzoval, protože já jsem chtěl vyprávět ten rok od listopadu m, 67 do října 68 a potřeboval jsem. Jako to kondenzovat, a něco se stalo, třeba trošku dřív, něco jindy na té časové ose, tak jsem to posouval, tak a, ale vlastně jako nic tam není vymysleno, že by se to nestalo. Nebo nevím, tu jednu větu do toho rádia tam četl Vladimír Fischer, což byl herec, který chodil číst zprávy. Mm -hmm. A v tu chvíli tam byl, ale já už jsem prostě nemohl vym, jako tam dál vsázet do děje nějakou další postavu, Jasně, tak prostě no. to čte někdo jiný, ale Hmm. To jsou takový jako, to, to dělají filmaři pořád. No jasně, no, no, jakože to jsem se právě ptala, co je tam třeba jinak, protože chápu, že to zjednodušování je vlastně nutné. To prostě je, bys tím, to nenasázel ani by do pětihodinového filmu, Přesně. kdyby si, si, chtěl. Ale ono dělat uh, film na základě nějakých jako historických událostí, které ještě jsou třeba Relativně nedávný, takže si je někdo přesně může pamatovat. Uh -huh. Asi vě věřím, že spousta diváků, divaček, kteří přijdou na tvůj film, a třeba zažili rok 68 a můžou na to mít přesně svůj jako názor, uh -huh. tak uh, může být přesně ošemetný dělat něco, co uh, je na základě zkušenosti. Protože přesně lidi už si jakoby, m, to můžou spojovat s tím, že hm, je to trošku jinak a můžou to hrozně porovnávat. Tak uh, co ti na tomhle přijde jako takový největší oříšek? No, <laughs> Je to jako oříček nepřijde. Já, já řeknu takovou neskromnou větu. Mm, já si jasný. myslím, že teď málo kdo o těch událostech ví tolik, co já. Jasně. A vlastně, že tam to, že já jsem to nezažil, vlastně mi pomáhá k té objektivitě. Mm. Protože ty lidi často třeba tam měli tetu v rozhlase a ta jim to často vyprávěla, tak mají pocit, že vlastně takhle to muselo být. Ale myslím si, že i ty moji účastníci jo, často si protiřečili. Jasně. Jo, takže i oni si to nepamatovali, nepamatovali stejně a byli ve stejné místnosti. Jo, často. A, takže vlastně m, já tomu rozumím, že třeba každý to viděl jinak, nebo si něco pamatuje, nebo třeba považuje za důležitý něco, co já v tom filmu vůbec třeba nemám. To, to, se asi, to je tak asi jasným. nejčastější, co říkají, jo, protože se jí to nějak uh, jinak týká, nebo jejich rodiny a tak. Ale, ale vlastně musím říct, že ty účastníci, nebo ty účastníci, nebo ty, co to zažili tu dobu aspoň, mm -hmm. tak vlastně mám pocit, že to nejvíc chválí ty vlastně jsou takový jako z toho. No ale víš, jako, že právě jsem, to, to je super, že ti na to dávají takovouhle uh, zpětnou vazbu, ale právě jsem se na to ptala, že jo, kvůli tomu, že vím, že lidi jak mají tendence strašně porovnávat, že když je nějaká historická událost a je z toho nějaký jako umělecký dílo, tak jako i to je tak u knih, u jakýhokoliv jako umění, že prostě jsou lidi hrozně někde jako hnídopiský v tom, že ale takhle přesně to nebylo, proč jste to změnili. Tak jakože v tom vlastně nevidíš jako nějakou určitou překážku toho, že když děláš něco, co je absolutně fiktivní, tak ti tohle to nikdo vyčíst nemůže, víš co. Ale zase, já vím no, jako já jsem se nedávno dozvěděl, že Salieri byl údajně nejlepší přítel Mozarta, No v tom filmu je to obráceně. Nik, jako nikdo nebráte. na to vlastně nemektá, jo? Hmm. tak jsem si říkal, aj, to se tak jsem úplně v pohodě. Hmm. tak to je zvná, možná už taková historie, kde, kde to už nikdo nemůže potvrdit ani vyvrátit. No, takhle, <laughs> to, tak ale... to je taková historie, kterou si nikdo nenárokuje. No to ne, no. To no, už a je tuhle, tak tuhle vlastně tudle třeba někomu právě... bylo pět. A říká, já vím, jak to bylo. no jasně, já si pamatuju, to je v tu Já děda byl u rádi a tak. Ale já si jako nesmíl, to chápu. Je to prostě, je to taková, ten rok v naší historii, to 67, 68 je prostě takový memento a tak moc to určuje tu identitu národa, že, že to chápu a je to dobře, že k tomu každý má nějaký prostě emocionální vztah, byť jiný. No a pojďme se bavit chvilku o tom castingu. Mě zaujalo, že ty jsi k tomu zaujal takový postoj, že si nešel po vizuální podobnosti, ale spíš si hledal někoho, kdo bude mít podobný, ne jako charakter, ale spíš podobnou energii jako ty reální postavy, který si Um, který se třeba potkal nebo o který mm -hmm. jsi se jako dočetl, tak uh, jak moc těžký bylo ty lidi nakástovat, protože přece jenom zachytit energii je o něco složitější, než jako hledat vizuální podobnost. Je to tak, no. Ale my jsme měli dlouhý castingy. Hradci o tom všude právě, že u mě Castingy trvají třeba půl hodiny až hodinu mm -hmm. a často ty castingy trvají třeba, aby no, abys to chápala, pět, max deset. Když ti dá někdo deset, no, tak je to strašně moc. A no, u nás prostě to bylo, jako a fakt jsme tam byli celý dny a do toho castingu se samozřejmě muselo hodně investovat, jo, peněz. A um, no. Ale skrze toto poznáš. Jako, mm -hmm. Samozřejmě, že se spoustou herců jsem toho něco odehrál. Jo? Taky Ještě, tam znáte, no. No, s tánou, pahou, jsem toho odehrál, prostě, takže vlastně nějak vím, kdo to je. A i ty jiní herci, kteří tam třeba byli a nakonec v tom filmu nehrajou, ale byli na tom castingu, tak já jsem jako věděl, co jsou schopni hrát. Chtěl jsem vědět v té konkrétní situaci, ale taky nějak tu jejich energii znám. Takže. Nevím, no je to prostě jako časová investice na to, aby to člověk poznal. Nic uhum. jiného to není, no. A v hlavní roli je uh, Vojta Vodochodský, uh, tak byl tvoje první volba pro to, aby <laughs> hrál hlavní roli, uh, nebo vlastně jsi měl ještě třeba nějaký jiný adepty? Měl jsem ty? jiný adepty, tak ten šel <laughs> normálně na, na ten velký konkurs, když jsme zvali hodně kluků, tak co člověk udělá, je, že prostě projde ty kluky, který hodně toče, a, když, a pak ještě si projde prostě, já nevím, nějaký čtyři ročníky damu v tomhle mm -hmm. věku, čtyři ročníky jamu, prostě nějaký konzervatoře a tak. No a on přišel jako jeden z prvních, podle mě. Já myslím, že byl třeba v taký první dvacíce, já nevím, kolik tam mohlo být kluků, jestli jako sto. A mně se teda líbil okamžitě. Okamžitě jsem věděl, že jako, se mi to dotýká a že prostě Um, že to je strašně silný, protože je křehký. Mm. On vlastně má v sobě nějakou chladnost, si myslím, ten Vojta Vodochodský náš. A, ale zároveň, jako když člověk jde blíž, tak on je strašně křehký. A to se mi líbilo, to prostě ta kamera hned četla. A, já jsem to <laughs> a zároveň jsem mu to nechtěl dát zadarmo, že? takže jsem byl jasně dobrý, my jsme mohli <coughs> jasně děta. Mm -hmm. a, to, a potom jsme se mu dlouho. Ne... Přísný režisér, takhle. Jo. To ne, jenom nechci <laughs> dávat, ne. To, teď si myslím, jako, že nechci dělat falešné naděje, nebo Chápka. nechci. A navíc jsme nevěděli, jestli to točíme, že jo? Takže když mu říkal, že to super, on se těšil na hlavní roli prostě ve velkou filmu, no tak pak mm. by se to netočilo, bude zbytečně zklamaný. A pak jsme teda ještě se rozhodli udělat další kolo, kde jsem, kde nám vylezl, jako, vylezli nám prostě dva adepti do druhého kola. Mm -hmm. No a nakonec to byl ten Vojta stejně. Mm -hmm. No ale uh, ten film je do určitý míry nějakým způsobem politický a tebe i uh, jako osobnost se spousta lidí s politikou nějakým způsobem spojuje, i když mm. ty jsi říkal kolikrát, že být spojovaný nechceš. Mě by zajímalo, proč. Máš pocit, že ti to třeba může uškodit nebo proč, nebo se o tom prostě jenom nechceš bavit? Já, ne, mě nevadí věci, ty by mi uškodily. Jako jsem nikdy fakt tu popularitu nehonil. Naopak jsem nikdy jsem velmi rázně dával, nebo, že by to úplně putná. Jo. A mm, pokračuju v tom zdárně i na no sociálních sítích a to. Ale um, tam asi nejde to, že by mi to nějak mohlo uškodit. Na to fakt jako mm, kašlu. Já prostě Nevím, asi. Asi je to především v tím, že já se tím fakt nechci zabývat. Mm. Já když dostanu tu otázku a samozřejmě mě zajímá jako politika nebo společenský dění hodně. A což jsem sebe informovaný. Hlavně zahraniční politika mě zajímá, ale ale jako to není vůbec účel té mojí práce. To není to nejsilnější, co já mám jako mm -hmm. tomu světu třeba nějak dávat. A. Um, Zároveň tomu rozumím, že když někdo si spojí prostě přemlu bábu a, no a, nějaký věci a pak najednou vidí ten film, tak, má, tak tam vidí tu spojitost. Jediné, co mu na to můžu říct, že já ji tam nemám. Jo, mm. ale, ale, ale vlastně ten mediální obraz nás často takhle převálcuje. Prostě, no. no to, to byl třetí film, který jsi režíroval. Tak mě by zajímalo, vnímáš nějaký svůj režisérský pokrok a je třeba něco, co si jako přeješ, abys býval věděl, když si režíroval ten první film, že bys to třeba udělal jinak? Protože chápu, že to člověk nějak vyvíjí, že jo? Mm -hmm. A učí se. Já věřím, že tam nějaký pokrok ale myslím si, že zatím to je spíš jako ve zkušenostech, než v dovednostech. Mm -hmm. Možná v nějakém klidu. Hmm, nevím. Pro mě ty filmy vychází... Uvnitř mě vychází z úplně stejných věcí, uh -huh. kde vidím největší posun, co vlastně proti těm předchozím dvou filmům je, že já jsem tady měl strašně moc postav. A pro mě není zase tak problém udělat velkou scénu, kde se prostě střílí a padá něco, jako akční scénu. Trošku mi to překvapilo, že mi to nedělá problém, ale vlastně nedělalo. Pro mě je nejtěžší točit prostě strašně moc herců v místnosti. Uh -huh. To je pro mě tak... To, ježiš, to takový nervy. Jakože pro... se soustředit na to, aby každý jako by dělal detailně ty no, věci, aby, co má dělat. No, aby aby ten pohyb byl stejný, mm. a aby já jsem to správně pobral, aby měl víc pozornosti ten, který to má mít. A na nikoho jsem zároveň nezapomínal úplně, pokud na něj zapomenout nemám. Protože když děláš film prostě o dvou hlavních hrdinech, což vlastně Pojedeme k moři i, i Na střeše jsou, mm jako jsou tam jiné postavy samozřejmě, ale gro no, jsou ty fokus je na dva. tak je to něco jiného, než když děláš v redakci. Hmm. A to, prost, to, si myslím, že bylo nejtěžší a tam jsem jako udělal asi nějaký největší posun, ale jenom tím, že jsem to prostě točil. No. No a troufnul by si třeba někdy režírovat i sám sebe? že bys si jako zahrál v něčem, co budeš i režírovat. To se taky občas může stát. Já bych stát. rád, protože já chci dělat s výbornýma hercema, rozumíš? Chápu, um, no. to je jasný. Že by si prostě normálně by jsi to napsal, tu postavu, pak bys si to zrežíroval, zahrál v hlavní roli. No, jako, já bych samozřejmě rád, ale zatím já mám ty dvě profese tak strašně oddělený v hlavě. Mm. A když jsem psal vlny, tak uh, já jsem to psal s tím, že to napíšu, někdo to bude režírovat a já jsem chtěl hrát tu hlavní roli, jako vlastně docela dlouho ještě. A, um, pak možná, že jsem třeba byl v nějakých úvahách, že bych to režíroval a hrál hlavní roli, ale, ale, podle mě tak jako tak měsíc, dva. A pak mi bylo jasné, že ne, že prostě tenhle film je fakt jako obrovská kláda, že já prostě musím se soustředit na tu režii, musím to udržet v těch otěžích. A velmi brzo jsem to jako vzdal. A navíc, jak se to, jak, já jsem to chtěl točit třeba už mnohem dřív, ale Uh, prostě se to posouvalo a já jsem potřeboval navíc ještě jeden projekt, no, si pojedeme k moři a to prostě potřeboval jsem nabrat zkušenosti. Tak možná, že na tu roli jsem pak už byl i jako ne o moc, ale přece jenom trošku starší. No. No ale ona se říká, že, jo, že uh, stejně tak jako je člověk odrazem jako nějakých nejbližších lidí, se kterými tráví čas, tak věřím, že ty jako herec si spolupracoval se so spoustama režisérkama, uh, se so spoustou režisérek i režisérů. Vnímáš ve svém režijním stylu nějaký střípky prostě lidí, se kterými jsi spolupracoval v minulosti jako herec? Něco co si se třeba odnášíš a že ti to třeba někdy i můžeš tvářit, že si říkáš, že jo, jo chtěl bych být víc osobitý a ne to dělat jako ten druhý člověk. <laughs> no tam určitě spoustu těch věcí bude, ale už budou podvědomí, protože mm -hmm. jsem to s tolika to lidma. Jako mám pocit, že asi jeden takový přístup, který se mi líbil, byl když jsem dělal s němec, německým režisérem Oliv, uh, Oliver, Oliverem Hirschbieglem, mm -hmm. tak mně se líbilo to, jak to, na, jak to naskušoval tu scénu vlastně, že nejdřív vlastně nechal celý vode hrát, takhle chodil kolem mě a hrajte to, hrajte to a on měl ty záběry, ale přesto si to v hlavě, hraj mi to na tuhle kameru a teď dělal druhou kameru, pak poslal herce až jako na finální make-up nebo něco takového a pak teprve to nechal svítit, když si byl jako jistý, tak to hodně používám, jako jo, že třeba řeknu, pojďte mi sem, aspoň do té scény a tady to, jo, tak asi vodněj. Jinak to je všechno podvědomí, nějaký sbírání. Mm -hmm. No, já si spíš víš, co si vzpomínáš třeba, tak on tě asi jako teda takhle ovlivnil. A, jsi... a pamatuju si, promiň, že to ale pamatuju si, když mi Jirka Strach učil osy, filmový osy, uh -huh, jak vlastně. Uh -huh. Když se jedna postava dívá, posluchači to třeba nezná, ale uh, když se někdo dívá zprava doleva, tak ta postava, co dívá na něj, se musí dívat pro kameru zleva doprava. Pak, když se přejdou, tak přejdou osu, dělá se nějaký přeosení a tady to. A vlastně do dneška to vždycky ta hlava moje velmi složitě přepočítává, ale to, myslím, že Jirka Strach mi to prvně vysvětloval. Mm -hmm. Takže se učil vlastně i e, nějakou režii, takhle přesně od lidí. se kterým asi pracoval. No, mně přijde, že ty filmy, které děláš, tak e, každý ten film se nějak posouvá, že jako je m, náročnější, nákladnější, jako velkolepější. Tak e, máš pocit, že bys to ještě do budoucna chtěl posouvat? Nebo třeba další film, který by se zrežíroval, by měl být víc takový, jako komfortnější prostě, Tělejme. na pohodu. No, ale vlastně. nevím, co bych měl dělat většího, Star Wars asi, nebo já nevím. No právě, jakože <laughs> si říkám i víš takový to, jako, že ty <laughs> lidi to často mají, potom, že překračují svoje vlastní hranice, až potom se z toho můžou trošku by, zbláznit. Mm. Tak jak to vnímáš, tohleto? Nevím, já bych klidně dál dělal jako nějaký velký film. Ale i ale, já nevím, to je fakt strašně těžký. Jako zvlášť se bavíme teď v době, kdy já nemám rozhodnout to, co budu dělat dál, jo? Takže je to pro mě takový, proč se něčemu uzavírat, no. Asi... Jako, myslím si, že mám ještě v hlavě něco, co je samozřejmě takovýto divácký očekávání a já se mu nemůžu úplně poddat, jo? ale zároveň ho trošku vnímat chci. Že rozumím, že Povlna, který prostě... Jako já myslím, že to je vlastně stejně dobrý jako ty předchozí, jo? jenom chápu, že je prostě velký a má jinou razanci a má to téma, který se všech týká. A asi ta razance, když bych to měl říct takhle, co chci, tak chci, aby ten film zase měl tempo, aby byl fakt do kina a aby prostě duněla, byla tam dobrá hudba. Tak asi to je něco, co bych hrozně rád dělal dál. Ale nevím, jestli to má být velký nebo malý. Jo. Můžu, můžu třeba natočit nějakou party v bytě, viď? No jasně, no. To taky, <laughs> taky to může mít razance. <laughs> Přesně. Tak to to mývá razance. <laughs> to většinou, to většinou mývá. Ale uh, ty jsi nějakým jiným rozhovoru říkal, že ty vlny byly hodně tvůj scénaristický sen a ne tolik režijní. Uh -huh. Co by byl tvůj režijní sen? Můj režijní sen je určitě muzikál. Muzikál? Mm. Proto na tento žánr? Nevím, ale jak, jak mě moc nebaví muzikály na divadle, tak miluju ty, ne vši, jako viděl jsem dobrý, jo, mm -hmm. ale, ale, tak ty filmový mám hrozně rád, miluju uh, milu, muzikál Nine, miluju prostě Moulin Rouge, a mm -hmm. nějaký, nevím, Chicago, tak jsou skvělý muzikály, tak to bych asi chtěl, a jinak, nevím, já furt mám v hlavě nějaký film z lesa, prostě musím, musím, <laughs> možná je to tím, že v lese stočí dobře, tak to levný? To asi jo, no. Máš tam jako... Máš tam strašně moc komparzistů, který se nehejbou, nebo jenom ve větru. No a tak když náhodou povotočíš kameru, potom zrovna trošku někam jinam, tak se to člověka ani třeba nevšimne. Ty tam jsou prostě. Právě, no. To je dobrý. Tak režijní sen, tak muzikál z lesa třeba. Muzikál z lesa, to je Nějaký skrýtci ti tam můžou tam Duchové. <laughs> ano. <laughs> Ale vnímáš velký rozdíl v tom, když jako scénářista uh, bys psal film pro jiného režiséra, nebo když si to píšeš pro sebe? Jo, tam vnímám rozdíl. Já jsem vlastně jednu věc napsal pro jiného režiséra. To bylo Celebrity SRO, který jsem napsal pro Miloši Šmídmajera, protože on mi dal tu šanci, spojedeme k moři, uh, jako abych si udělal uhum. svůj vlastní film jako režisér scénarista a pak jsem mu vlastně tohle chtěl jako věnovat, nebo to, on přinesl tu látku, řekl, že se bych ji mohl zpracovat, protože to je původně divadelní hra, tak tam jsem to udělal a jinak pak jsem měl psát pro Jiřího Mencla, kdysi, to taky nějak nedopadlo, ale vlastně měl jsem hodně tu tendenci psát pro někoho. Teď, jak jsem pod tím takem, co budu dělat dál, tak mám jako nějaký, že bych takový, takový, ten pocit, že bych, když už teda do něčeho budu jako ťukat, tak by to mělo být pro mě. Ale vlastně proč ne, proč bych ji pro nikoho nenapsal. Já myslím, že u nás je strašně moc dobrých režisérů, strašně moc dobrých režisérů, ale nemůžu říct, že by měli úplně dobrý látky, ale vlastně, když by jsem třeba na něco přišel, co by mohlo jako sedět, tak bych byl jenom rád. Mm -hmm. Tak třeba oh, ještě napíšeš pro někoho třeba něco jo. zajímavého. Třeba jo. <laughs> Pojďme pomalu už ukončit ten tematický okruh těch vln. Pak se mm -hmm. přesuneme jinam, ale zajímalo by mě k tomu ještě. Ty jsi teda říkal, že jsi mířil na to, že to je jako kinofilm že opravdu mm -hmm. chceš být v těch velkých sálech, a takhle. Zároveň, ale bude to i v televizi, a mm -hmm. objeví se to do budoucna i třeba na streamovacích platformách, nebo ne. Objeví se to určitě na streamovacích platformách. Jo. A víš kde? Aby třeba díváci, To nevím, tak kdo nám dá víc, <laughs> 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 Nemá žádnou oblíbenou, kam bys <laughs> ne, mám za to všechno vydřit duši strašně. <laughs> no. <Dávě> tam důležitý jako, <laughs> pardon, já to tam pošlu. <laughs> to Jen, to. Jen do toho. No prostě, ono to bude kulturně trošku měnit ten svět, jo? protože jestli vlastně oni budou mít nadále takovouhle sílu, a oni se rozhodou čistě trhově, jo? že mm. prostě my je vlastně nezajímáme, proto tady neprodukují. Oni samozřejmě kupují ty filmy, ale nějak, ale neprodukují. Myslím, že někdo říká, že je to zajímá až od 30 milionů jako mm. obyvatel, což my a ani kdybychom jako spojili Česko a Slovensko, tak nejsme. A je to vidět, prostě v Rumunsku mm. produkují uh, jejich filmy, v Polsku produkují a dál samozřejmě hrozně moc. No a když to takhle bude, tak samozřejmě budou ty mm, ty středně velký země, jako jsme my, vlastně mizet mm. no, z té kulturní mapy. A to si myslím, že není vůbec dobře, proto jim to mám za zlý, trošku. Tak kupte byly zahodně a můžeme se bavit. A <laughs> Potom, ale jako samozřejmě, že je jasný, že když si to odběhne tu hlavní cestu, to, že to ta cesta a pak televize, tak to tam někde bude. A budu rád, že pak si to třeba lidi můžou znovu dohledat a pustit si to znova, protože všichni to uvidí, samozřejmě nejdřív kině. Mm -hmm. <laughs> No myslíš, že ale je teďka třeba trošku uh, větší výzva lidí do toho kina nalákat, protože přesně i jsem se, jako já si nemyslím, že uh, chození do kina teď je v největší krizi, co bylo. Ne. Myslím si, že to bývalo jako i horší, že třeba, nevím, třeba během toho covidu se o tom jako hodně spekulovalo, je jak to jako bude. Ale zároveň se setkávám i s těma názorama, že mi lidi řeknou, hm, mě se do toho kina nechce, tak já si počkám, až to někde bude. Tak jak velká výzva pro tebe jako pro filmaře je nalákat ty lidi do toho kina? Protože to může být složitý, že jo? Je to obrovská výzva a já tomu rozumím, že to je složitý uh, pro ty tvůrce a složitý pro ty diváky na něco jít, jo. Protože prostě změnilo se to chování mm. a Zároveň se ukazuje, že když jako dostanou ten důvod nebo budou něco považovat jako za důvod jít do těch kin, tak jdou opravdu hromadně, jo. Hmm. Teď prostě ty čísla zápisníků alkoholičky jsou pro mě šokující No prostě. to, to teď jede hodně, no. Já jsem čekal, že budou mít 15 tisíc. Šel všude, sakum prásk jako. A oni mají za dva týdny jako 220 nebo kolik to. Takže jako je to překvapivý, jo. Říkalo se krize kin jednou, pak přišel nějaký román pro žen nebo co. Pak zase krize kinu to zavírá v podstatě, a přišel Anděl Páni, udělal rekord, jestli se nepletu. Že to je to úplný rekord. Takže prostě se změní to zákaznické chování. A budeme muset na to dbát, budeme prostě muset dělat opravdu kinofilmy, anebo filmy, které budou tím tématem tak strašně dobrý, že prostě tady ženský alkoholismus, který já, já, mám pocit, že to je epidemie opravdu, jako mým okolí, A spíš jako starší ženy teda, ale přesto přes je to tak, tak prostě fungují témata, který vysejí ve vzduchu, ale ještě do toho prostě nikdo jako neřachnul. Jako. Tak to prostě bude ten tlak na výběr tématu a formu toho filmu. No A taky si nemyslím, že to je krize. Já myslím, že největší krize prostě kinematografie byly s nástupem televize v jo. 50. letech. Všichni hmm. si mysleli konec, konec, konec. Ani náhodou konec. <laughs> prostě kino je furt nejvíc. Hmm. A tak ono taky jakože se řeší, že um spousta malých lokálních kin třeba zaniklo jako na úkor hmm. nějakých jako multiplexů, ale to už je úplně vlastně ještě jiná, jiná debata. No, no? Ne, no. <laughs> Já mám pro tebe teďka tady připravenou uh, takovou anketu. Zkusme na to vždycky odpovědět to nějakou jakoby Rychle. nejrychlejší věcí, co tě Do na to napadne, jo. Uh, Co je pro tebe takový tvůj komfort film, který si pustíš, když ti není dobře? Na co bys mohl koukat milionkrát? Věčný svět nepuskovně na mysli. Kdyby ses mohl zahrát jakoukoliv reálnou postavu, která klidně může být jakoby ještě naživu, nebo už je třeba po smrti, kdo by to byl? Herec Philip Seymour Hoffman. Mm -hmm. Koho bys chtěl režírovat, klidně i ze za zahraničí? Philip Seymour Hoffman, ale on už nežije. Ehm, um, <laughs> uh, Javier Bardem třeba. Mm -hmm. A kdo bys chtěl, aby režíroval tebe? Sam Mendes. Tři věci, co by za tebe měl mít správný filmař nebo filmařka? Fyzickou kondici, uh, dětství ve filmech ponořený mm -hmm. a třetí uh, vytrvalost mentální. A <laughs> i tu fyzickou možná. No to, to možnost. <laughs> co je tvoje oblíbená filmová éra a jaký nejlepší film z ní je? 90. -ky sám doma. Film, co lidi milují, ale je podle tebe strašně přeceňovaný. to je skvělý. Teď to tam pošlu. <laughs> no nalož to. <laughs> ne, to nemůžu. A to je tvůj názor, hele, je to tvoje anketa. <laughs> okay, já, hele, nevím, jestli je přeceňovaný, ale který fakt nemám rád. Hmm. Jo? Dobrý voják švejk. Uh -huh. já to nesnáším. <laughs> Já prostě švejkovství považuji za to nejhorší, co se nám stalo. Ale pozor, ne tu literaturu, mm. on to myslel jinak, ten Hešek. Ale myslíš jako celý ten to, co se stalo kolo, se švejkem a, jasně, a no. že je po těch hospodách a že nám někdo říká, že jsme švejkové a my ještě máme radost to mm. tak to je podle strašný. strašné. <laughs> co je nejlepší role, co jsi kdy odehrál? Řekl bych, že ve filmu Hra. Mm -hmm. Co je historická událost českých dějin, co by se za tebe fakt měla sfilmovat? Ty chtěla rychle, Tak pohodě mi to vystřihneme a budeš <laughs> tak rychle. rychle. takže... A něco jsem měl proto jinak bych to už dávno vzdal, ale jsem něco měl. No, asi bych řekl nábory uh, vojáků na do první cestu Joak. Uh -huh. A téma, co tě scénaristicky úplně nejvíc zajímá? Hmm, tak to, kdybych věděl, tak už to píšu. <laughs> Fakt nevím. Tak děkuji za anketu. Ne, máte to nějak věkově omezený? Pomínám na to jako na nejlepší období mýho života. Většina holek si jako rozebírala, jestli jsou spíš tým, uh, <laughs> s tým ty, nebo tým Vojta Ale takhle. Mi neříkej, že jsi byla u Vojty, jo. prosím tě. Jo. pozor na ten minulý čas. Jo. Pozor na ten minulý. Jsi idol mnoha uh, holek, žen, dívek, uh, všeho. Mně to nepřije škoda. Ve 37 letech jsem od idol teenagerů, tak pořád. No, tak jako my jsme nebyli nikdy parťáci, že by jsme si jako potkávali na pivo. Takhle já si myslím, že můžeme být poslední opravdu velký jména hmm. na dlouhou dobu, protože jsme vznikli v jiný době. Já jsem přemýšlel nad tímhle hodněkrát, jo, to, o čem mluvíš, já jsem rád, že se na to ptáš. Na to bych si musel vzpomenout ve svém věku na jména, že jo? Ale já nikomu nedoporučuju. <laughs> Jedině, když mi to někdo zaplatí. Tohle byla bezplatná verze rozhovoru s Jirkou Mádlem. V celé verzi rozhovoru jsme se bavili například o tom, jak vzpomíná na dobu, kdy studoval v Americe, o tom, jestli měl zahraniční ambice, jak se vlastně dostal k herectví, o přátelství s Vojtou Kotkem, o tom, jaký je otec a také o tom, jak jeho sláva zasahovala do vztahů. Tak jdi na náš web a pusť celý rozhovor.